jsi tam dostala pěšky. Tam zas lezete. Dělej. Dej tam někde tu nohu, ne? Dej mi ruku. Strčám tu nohu. Studí. No to studí ta skála. Bože, to děcka ani neumí líst. Kristova. No, hurá. Mazej. Pozri, čo tu voda kvápe. Na tebe taky kvápe? Přestaň. Dělej, hejtr. Já jsem si běžel.